Kolem Přepeří a Horního Bousova je navržen severní obchvat těchto obcí. Trasa zde vede v těsné blízkosti chráněné krajinné oblasti Český ráj. V místě křížení přeložky silnice 1/16 je navržena mimoúrovňová křižovatka Horní Bousov. Jedná se o křižovatku, která napojuje na R35 silnici 1/16 ve směru od Mladé Boleslavi a od Sobotky. Do křižovatky je rovněž napojena silnice 2/279 ve směru od Nymburka. Ekologicky citlivým místem je soustava 4 rybníků vybíhající z údolí Plakánku. Křížení této soustavy rybníků trasou R35 je navrženo mezi Červenským rybníkem a Šlejfernou jižně od stávající silnice 1/16. Průchod územím je na mostě délky 350 metrů.